Ahoj, opět se hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns a z DLC Deadlands. Tady máme jeden portál, jasně ten vede nakonec úplně, a tady máme druhý portál a ten je volný. A já se teleportnu... Počkej, co tam bylo? Tam bylo něco... Tam byla socha, ne nějaká? Jasně tohle, počkej, to potřebuju. Dej to sem, tohle potřebuju, to za prvý. Boom. Farmářská socha, můžu ještě jednou ten port... Já to projedu. Z konce. Tam byl tábor, tam naverbujeme nějaký lidi. No, ten kůň je strašně pomalý v tom lese, ten základní. Tady by měl být ale brzo už jelen, že jo? Tohle to tady je jelen, tohle je jelen, ne? Tohle je jelen, myslím. Myslím. Ano, můj oblíbený, tak pojď, kámo. Yes, konečně. Výborně. Dobrá. Chceme to opravovat napravo? Asi ne. Takže po zničení velkého portálu už nejde žádný jako... Počkej, tohle to můžeme ale opravit. Po zničení velkého teda portálu už nejde žádný jakože velký útok nebo něco takového. Hele, pejsku, nazdar. Hej, nechápu, proč tam není ta mince ten, jo? Že takový záludný. Že tam není ta mince, jakože tam není nahoře ten obrys takhle. Záludný. Ne, to jsem nechtěl, dětku. Nic, zdi opravíme kvůli budovám třeba a tak dále, proč ne. No, takže jo, to jsem nechtěl od tebe, ale děkuju, díky za snahu, bankéři. Jako vždy, je naprosto k ničemu, ale nevadí. Třeba se někdy trefíš. Tak, co jsme chtěli dělat? Opravovat. Rozšířit se dál, tohle to. Boom. A tím se mi upgradujou ty stěny, panáda. Já mám peněz dost teďka tady zase. To by mělo být dobré. Tudu. Aha, bomba. Nice. Pojďme další ty, další stavaře ještě nějaký. Vzít a lučišníky, asi potřebuješ tady lidí, ok, takže lučišníky vezmeme. Lučišníků není nikdy asi dostatek. Tak. Hele, tady kopíníky ještě vezmeme, no a katapult musím postavit, no je, zuskote. Toho je a peníze potřebuju, dejte mi prachy, kde jste? Tady je zeď, ok, paráda, skvělá práce, hoši. Jím vole, to je peněz. Napapej se. Útočí na nás někdo, nebo jako nikdo neútočí, nebo ty útoky jsou tak rychlí, že to nestíháme? Nebo že se ani nedostanou k nám? Já mám pocit, že jsou možná tak rychlí. Hele, postavme katapult. Tak, katapult postavme, oni se s tím někam do Belhaj, ty stavaři, pojďme dál to rozšiřovat, tady byla ještě další zeď, myslím, že zbořená, ne, zatím, to víš, jo, tady je jedna druhá, ježišmarja, tady je tahle, a tady je další hnedka, počkej, a tady je další někde, tady už, tady není už, a kde je ten portál teda, jak daleko je portál, pač víme, že jo, že musíme jít, tady jsou lidi. Víme teda, jak už to funguje. Předpokládám, že každý ten portál kamenej, nebo ten finální, bude obtížnější a obtížnější. Ten souboj vevnitř. Takže, to je docela daleko, ty bláho, ještě. Tady už to je. Už je ten kámen, že jo, tady. Jop, ok, tady to je. Takže jo, ještě se pěnk, trošku rozšíříme. Ještě se trošku posuneme. Tady vezmeme hermita. Ne, já mám hermita na sobě už, do prčic. Oh no. A takhle se přichází o hermity. Počkej, a já mám co? Já mám pekaře asi nějaký, že jo? Technicky vzato já úplně jako nepotřebuju asi ani. Jesus. On dělá zvěže, dělá to, že jo, zvěže dělá.
pekárnu. A to já nepotřebuju asi, ne? Takhle, ale aspoň si můžeme otestovat, zdali, už jak to děláme tady, zdali, když mi ho unesou, tak ho dostanu zpátky, protože jako mě technicky za to ty hermity unesly, ale vlastně neunesly, protože já si je můžu pořídit znova, tak je to trošku takové jako, jo, podivné. Jediný způsob, jak ho dostat dolů, je myslím, že pak jak se setmí, jak zapadne slunko, tak jít za hradby, ne? On se skočí kousek, pak za hradby, vždycky. Nejsem si jistý. Nejsem si teďka jistý, jak jinak. Jinak ho asi dolů nesundám, takže... Ale katapult akorát tak nějak dotlačili. Tak. Nevím, jak to uděláme tady, pač tady máme... farmu a kolem ní hnedka dvě věž, dvě zdi, dvě hradby a to je zbytečný. No jasně, už jde do pryč. Zachráníme tam toho. Nebo toho už ne. To už nezachráníme. To už rozhodně nezachráníme. Ten už je. Sorry, farmářskej. Pojď. Ty pojď sem, kámo. Boha jeho. Boom, katapult. Co na nás chodí teda za útoky? To je jenom tyhle základní, prostě pár lidí. To je zvláštní, tyjo. To je zvláštní, okej. No nic, tak dobrá. Takže pojďme stavět asi novou zeď tady. Tady bych leda musel zbourat ten tábor. To nevím, jestli chci... A ono to je jedno asi, že jo? Jo, ono to je jedno. Je to jedno. Tak, stavte. Jo, no, ty bláho, nebo mám ten útok poslat jako rovnou, co? Rovnou to pošleme, tohle není tohle zbytečný trochu. Možná. Ale já nevím, co v té hře následuje. Třeba zničím nějaký velký všechny portály a pak bude nějaký mega útok někde třeba, že jo, a bůh ví kde a jak to bude probíhat a co já vím. Radši všude vybuduju, znovu dobuduju obranu a zase to bude naplno, než abych pak, jestli ta hra, ta hra je jako záludná, ale není podlá. Máte hry, které jsou podlí, vyloženě vás jako, se vás snaží prostě naštvat. Jo, tohle není ta hra. Tahle hra je jako záludná, jo, jakože je tady skákající jouda, který přeskočí hradby a je jedno, že máš plný měšec a ukradne ti korunku, ok, boom. Hezký, děkuju. Ale jsou hry, které prostě jsou opravdu záludný, nebo záludný, jsou podlý, jo, že jsou jako nefér. Dark Souls, koukám na tebe. Ale tohle si nemyslím, že je jedna z těch her. Pojďme ještě tu věž opravit a zkusit toho hermita tam loupnout. Tak, ho máme tady. No, hlavně by to bylo dobrý se dostat na čtvrtý, pátý ostrov, no, na čtvrtý ostrov před zimou. Jako technicky za to můžeme ještě zkusit přečkat čtvrtou nebo třetí zimu, že jo. Teoreticky, když se nám v podstatě resetovaly ty útoky, teď chodí slabý útoky, tak to je docela pohoda, no. Ale rozhodně jakoby jedeme na snažší obtížnost teďka v podstatě. Ježíš, vám to trvá, ta věž, to je hrozný, pánové. To je hrozný, vám to trvá. A to ještě není hotový, to ještě bude trvat díl. Boha. Božínku. Tak jo, mám těch stavařů víc, ne? Tak pojďte upgradeovat všechno, jako postupně asi. Nebo já jich naverbuju ještě víc taky. Jediný, co chci, jako do budoucna, balisty. Balisty na věže, to chci, to jako to... To je potřeba, si myslím. Ale počkej, bankéři asi mi dej prachy, čeče.
protože nemám. A na druhou stranu se mi pro ně jet nechce. No, takže uvidíme, co bude následovat dál. Zničíme tady ten portál, pak ho zničíme na třetím ostrově, na čtvrtém si nejsem jistý, jestli náhodou nemám. A nemám nějaký ještě portály menší, dobrá, výborně postaveno, to je krásný, jak se raduje, super. Všechno to tady postavíme. Tak, já si asi hodím portál doprava a projedu to, páč, nebo tam ještě ten jeden portál. Mám na to zlatějáky, dobrý. Páč, se mi nechce chodit přes celý území až sem. To musíme nějak chytře se zastavit u naší, ne, radby. Tady. Navalte prachy, děkuju. Tak, to je jako teoreticky, já tady nemám katapult. Fakt, že ne? Teoreticky bychom mohli, a tady asi nehrozí už nic na té pravé straně, to necháme být. Teoreticky bychom mohli postavit jako ten portál ještě spojit někde s ničím, ale asi ne. Asi to necháme takhle, dobrá. Takže co? Pekaří. No počkej, to je balista, to není pekář. Tohle je balista, já jsem si říkal, že jsem měl na druhém ostrově balistu. Tohle musíme chránit. Tohle, já myslím, že pekař, tohle je pan balista. To musíme chránit, všichni ochraňte s... wait, what, co, kdo, cože, proč? Rytíř, nice. Všichni ochraňte, chraňte, braňte svým životem, protože tohle je jeden z nejdůležitějších paňáků v celý, hře. Já myslím, že ještě, počkej, ještě tam má, je, ježišmarja. Jezusko, to já jsem to asi... potom. Ne, dobrý. My jsme tam nepostavili tu zeď pořádně, že jo? Ale oni tam asi ani nedošli, ty nepřátelé. Nebo postavili? Postavili jsme ji tady až takhle. OK. Dobrá. Jsem myslel, že jsme nepostavili, ale postavili. Cool. Peníze? Kdo má? Nemá nikdo? Vy jste teda pěkný lůzři. Peníze? Máte někdo? Peníze? Halo? Tohle tady nikdo nemá prachy? To musí být jako za bankéřem škemrat, nebo... pojď sem. Budeme kácet, vykácíme tohle z toho. Tohle můžu, to je poslední strom, jako nemůžu. Jo, tak to je super. To jsem si přesně přál. Asi nemám, já na to dlabu, hele. Máme ty silní rytíře, vydáme se do útoku, tohle nemá smysl. Tohle je zbytečně pomalý. Co? Já si myslím, že vyřvete určitě u toho. Ježiš, zautočné ty vole, ti to nic nebrání, proč neutočíš, přestaň zdržovat. OK, dostavte to. Mě furt fascinuje ta priorita těch stavařů, že jdou radši kácet stromy, než dostavit hradby. Přijde, že hradba by měla mít, nebo vůbec stavba, i věže, i hradby by měla mít přednost před kácením stromů asi. V noci půjdeme naverbovat... Počkej, tohle rytíře... Jeden rytíř nemá... Jeden rytíř by neměl mít plný život, nebo možná ještě asi nedošel třeba, nebo já nevím. Třeba nedošel ještě. OK. Už na nás útočí? Tady je. On je nějaký žlutej. Co se ti stalo? Co se mu stalo? Jo, a jdeme naverbovat teda ten... jdeme naverbovat bombu. Možná jsem měl začít už. Nevidím ten měsíc, už je úplněk, nebo úplněk už je půlnoc. Úplně se měl možná začít dřív než teďka, jsme docela daleko, než to naverbuju. To bude trvat, ono taky odstraní všechny ty rytíře z toho.
Máme na to prachy? Možná jo. Cool. Jeden stavař. Druhý stavař, třetí stavař jde. A snad někde získáme prachy. A jdeme už, nebo... Jdeme už, dobrá. Potřebuji já prachy víceméně, když mám teďka ty super silný rytíře, asi úplně ne, co? Asi úplně nepotřebujeme. Takže dobrý. Tady možná od nich ještě nějaký peníze dostanu. O těhle asi těžko. Jo, oni se mnou jdou automaticky dvě skupiny? Víc se mnou prostě nepůjde. Více jak dvě skupiny, ok. Takže vlastně jsme... až na to, že jsme je neměli při tom minulém útoku na ten portál, že jsme je neměli upgradeovaný, tak jsme v podstatě měli maximum, co jsme mít mohli. Ne, protože tady nejsou žádný už. Ok, tady. Já nevím, já tady pro jistotu stejně naverbuju, nebo dám bombu zápalnou. Ta se neztratí, ale nikdy. A můžu tam jít rovnou bez té bomby. Ta třeba, když tam doběhnu teďka a ta bomba... A projdu portálem, tak třeba ta bomba... Ne, vlastně já jim musím zaplatit ještě. Ježiš, já potřebuji peníze vlastně. Oh. Máme peněz dost? Myslím, že jo. To by bylo hodně dobrý fail, kdybych neměl dost peněz. Jak co, vlej? Bombo, dělejte, jo, vemte další tři stavaře, ať jdem rychlejc. Ne, počkej. Jdeme, rychlej, ježišmarja, se tady zdržujeme, blbci. Ten strom se mi mohl zadat pokácet. Tak, když už jsme tady... Multitasking, ne přece. Tak. Ach jo. No, určitě na nás zautočí v průběhu toho útoku, no. Bude útok do útoku, kombinovaný útok. Na to nebude vlna, ale zrovna je od červený měsíc a myslím, že mám štěstí na to, takže asi pravděpodobně ano. Tak jo. Já bych se jako ideálně měl držet za ním, ale když budu za ním, tak se nebudem pohybovat vpřed, takže já musím být příkladem. Ale tady ještě naverbujeme jeleny. Budeme mít ještě jízdu, jezdectvo. Ty kráso, síla tohohle. Oh fuck. To ví, že musí jít vlna. Děláš si srandu ze mě. Oh no. To je všechno? Ještě byl jeden zvuk hnusnej. To bylo možná všechno. Tyjo, útočí do vlny teďka. To asi není dobrý nápad, ne? Lepší útočí za dne. Z toho budou vycházet potvory, ne? Ještě blíž musím? Počkej, já se potřebuji najíst, ale... On není najezený. Tak jdem. No je, bojím. Já myslím, že jednomu schází mince, ale nevím to jistě. Zatím asi nepotřebujeme úplně... Ale pro jistotu jo, dejte bonus. Ty oni útočí vlastně i na ten hnus tam. Takže... Okej. Palte dál. Zatím je to stejný furt, okej. Možná, jestli jich je o pár víc, nevím. Počkej, oni neutočejí všichni, sakra. Ten stojím jak blbec. A je to nestojí zlaťáky, okej. Tak jdeme dál. To je to stejný. Oni zase, když jsou dál, tak aspoň to neschytávají ty rytíři. To je taková poslední hradba, taková poslední obrana ty rytíři. Ideálně, když je zničíme, když zabijeme ty
démony, ještě než k nám vůbec dojdou. Ah! Pozor! Postupujte vpřed opatrně, obezřetně postupujte vpřed. Uh-oh. Se mi nelíbí ten zvuk. Tahle část je myslím, že asi jenom na vyplejtvání, že jakmile to... No prostě počkej, vlastně není na vyplejtvání, to je na bombu. Blbec. Zdrejte! Však já musím zdrhat, ne? Nebo musím zdrhat? A vypadá, že jako jo, asi musím. Tak, monarch zajistil království. Takže teď mi tady budou zase dny odehrány. 7 dní jsem tady strávil na tom ostrově a už jsme to vyhráli, tyjo. Zabil jsem 714. Je zajímavé, že dny to počítá jako že od začátku. Reigns, jo, Reigns, tady to je, ty vlády, jako dvě mám. Asi lepší by bylo, kdybych to zvládl všechno na jednu, nebo lepší. Jako rozhodně to je těžší a rozhodně za to bude asi nějaký achievement za to, že jsem to zvládl za dvě, tyjo, tak to bude, ach jo. To mě štve, že jsem to nezvládl za jednu. To mě trošku štve. To bude taková kaňka na tom pak dohrání té hry. Ach jo, jenom 3 pikemeny jsem tady naverboval. No výborně, tak to jsme dohráli. To druhý ostrov. Hele, hermit. Jej, tak jo, ok, vrací ho to. Ale já nepotřebuji zachraňovat ty hermity, o který jsem přišel s tou předchozí panovnicí. Nebo za tý předchozí vlády. Protože ty jsou vlastně jako, ty hermiti se resetujou v podstatě. Řekněme, takže zajímavé, zajímavé. No, nazdar hoši, vyhráli jsme. Vyhráli jsme, je to doma. Jo, farmáře bych mohl tady nějaký asi naverbovat, taky tady nejsou. Farmáři tu nejsou vůbec. Že to nějaký dlouho nějak běží. Napapej se. Tak. Farmářskýho hermita nepotřebuju, to je jeden z posledních, který ho potřebuju. To je takovej hermit, který je užitečný, ale ne nutný, ne potřebný. Na rozdíl od třeba toho balist, s tou balistou. Ten mi přijde jako potřebnej docela i, nebo jako asi možná ne úplně, dá se to asi jako vyhrát i bez něj, že jo. Nevím proč to stavím, ale proč ne. Ale... Jako hodí se, že? Hodí se. Každopádně se hodí. No... My teda jako jedeme dál, asi. Stavíme loď? Jdeme na třetí ostrov, ne? Jak to tady vypadá? Všechno odemknutý. Portál zničený. Já radši budu klikat šipkama, teda upřímně teďka. Co je tohle? To nevím, co to je. -88, tady to brutál zbouraný, tady strávíme hodně času. Na tom třetím ostrově, na čtvrtém 179. Jesus. Co to znamená? Jako peníze, nebo... Nějaký body, nebo? Tady další ostrov ještě? Tady je vylepšení rytířů. Tohle vypadá jak kapibara s, jako křížená s jednorožce. Jo. Medvěd. Okay.
Dobrá, druhý ostrov je hotov. Počkej, postavil jsem tady ten super special maják? Nepostavil jsem super special maják. Tak tady ještě můžeme postavit super special maják. To by se hodilo. A můžeme asi i tohle tady opravit, třeba ty hradby. Co já vím, je to jedno. Že mu tu minci sebral ten naverbovaný už, já si myslím. Já si myslím, že jo. Jo, tady. Počkej, tady bude ještě jeden portál. Napopáme se. Hermite, hlavně tady neseskakuj, pro boha, nebo se nedostaneš už domů. Stavíme tohle. Tak. A jdeme domů. Výborně. Loď je hotová, to je krásný, tu opravovat nemusíme. Takže jenom si sebereme nějaký prašule a jdeme? Co? Asi jo. Vezmeme plnej měšec peněz a razíme pryč. Ti stavařů tady. Jesus. Vysoká nezaměstnanost. To byl stavitelský boom. Boom ve stavebnictví a... Takže teďka jako na nás útočit jako nic nebude, že jo? Protože nemá... Co? Kdo? Že jo? Proč? Kde mám psa? Tady, proto. Pes by měl čekat, kdyby útočili. Vypadá, že nic se neděje. Útočí na nás stavaři! Je to... Jsou to odbory, stavařské odbory. Žádají kompenzace. No, okay. No dobrá. Tak jedeme pryč. To je zajímavý. To je taky divný. To je hrozně divný. Jak najednou nic. Jak najednou klid. Království zajištěno asi teda. A jdeme no. Hlavně to teď nepo to. Hlavně to teď ne po to, pač to by nebylo pěkný. Díky. Šup, lidičky. Tady mám teda o dost méně lidí, no. Tady mám teda o dost méně lidí, než na tom prvním ostrově. Ale tady upřímně jako asi... Jako já tady nepotřebuji už lidi, že jo, nejspíš... Lidičky tady už potřeba nejsou. Ježíš, tady není upgradeovaný ten rytíř. Wow, to je zrada, ale. Ještě jednoho rytíře mi dejte. Ještě jednoho chci. A razíme na ostrov 3. Kupředu! Ano, hermiti taky, naskoč ten lot. Zvlášť ty napravo, tebe potřebuju. Ty se budeš hodit teďka na ostrově 3. Vidíš, jako technicky vzato... Ty útoky jsou slabý, že jo? Balisty úplně nepotřebuju. A uvidíme. Postavím jen tam, jen z principu je tam postavím. Tak, tohle je hezký, ale na to se teďka vyprdneme. Pojďme, počkej, tenhle ten. Au, aha, on mě ani jeden neteleportuje někam přímo, dobrá. Tenhle možná. Kdybych se tak pamatoval, že, co mě kdo, Pojďte postavit. Jo, počkej, ježišmarja, já jsem tady. Ty vogo, já jsem úplně jiný, když jsem myslel, že jsem. Já jsem myslel, že jsem hodně vlevo už. Já jsem hodně vpravo. Ach jo. Tak, to je dobrý. Stavaři, jdeme. Jedna zeď, druhá zeď. Pojďte postavit tady tuhle zeď.
Tak, začneme tady. Začneme tady a postupně to tady všechno opravíme. Takže jo, pro dnešek to bude vše, ale já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.